Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Moje jméno je Lukáš a dneska se podíváme na tu sadu na vaření od společnosti Jetboil. Jmenuje se Stash, je to novinka a musím říct, že na to, že tyhle věci normálně úplně nepotřebuju, normálně nepoužívám, tak mě to fakt okouzlilo. Jdeme na to. Určitě se mnou budete souhlasit, že jeden ze základních parametrů, který při svých trecích, tripech, expedicích, čemkoliv takovým řešíte, je hmotnost. Hmotnost bod, hmotnost sady na vaření, hmotnost všeho ostatního je zkrátka velice důležitá. Potřebujete se dostat co nejníž, aby vás to nesežralo při té cestě. Protože když potom jdete na nějakou vysokohorskou turistiku, začínáte někde v nižším bodě, tak 20 kg batoh se může zdát úplně v pohodě a když vystoupíte o 1000 výškových metrů vejš, 2000 výškových metrů vejš, tak z těch 20 kg se stane 30 kg, 40 kg a tak dále a potom jsou ty batohy opravdu velice těžký. Tam mi určitě dáte za pravdu. V tom případě je naprosto super, že společnost Jetboil nám tady představila tu novinku, jmenuje se tady Stash a takhle, jak to vidíte, všechno dohromady, to má 500 gramů, což je za mě naprostá paráda, jelikož já dostanu vlastně hrnec, dostanu k tomu hořák, dostanu takovou tu trojnožku a to všechno za nějakých 4590 korun, nicméně celý dohromady i s tou nádobkou, která je uvnitř, to má 500 gramů, což si myslím, že je fakt paráda. Pojďme se podívat, co tady vlastně máme. Máme tady takovýhle rendlik, který má objem nějakých 800 ml, což si myslím, že je tak nějak akorát, víceméně jsou to 2 hrnky pro 2 lidi, naprosto v pohodě. Ten má takovýhle pěkný madlo, který vlastně se mi takhle složí, tím mi zajistí to víko a já ho pak jenom takhle rozložím. Cvakne se mi to, zajistí se mi to, na to mám takovýhle silikonový obal a ten zase potom odbourává nějaké šíření tepla a zároveň se to za to opravdu velice dobře drží. Líbí se mi, že vlastně v okamžiku, kdy já odsvaknu to víčko, tak uvnitř mám prostor na 100 gramovou nádržku s plynem, což je paráda. V tomhle případě to není 100 gramová nádržka, ale je to takováhle pixlička na nějaké věci, které byste třeba chtěli tahat sebou. Nicméně já tam klidně můžu vrazit tu 100 gramovou nádržku. A jak je vidět, při tom skládání se mi to krásně založí takhle dovnitř. A tady uvnitř ještě, jak máte to vypoulené dno, který nám vlastně jistí ten tlak, tak tam je prostor na nějaký malej zapalovač. Takže jak jsem sliboval, opravdu všechno dohromady dostanete takhle v tom jednom balení, který velikostně, když to vezmu kolem dokola, může mít, dejme tomu, nějakých 12 x 12 cm, takže za mě úplně super. Kromě toho, že dostaneme tady takový levíčko, který mimochodem má uprostřed i dírku, aby se skrz to třeba dostala pára a tady má takový nalejvátko, anebo pítko, když budete chtít, tak k tomu samozřejmě dostaneme i hořák, dostanete k tomu i takovouhle trojnožku. Ta už je pro věci od Jetboilu naprosto standardní, poskytuje pochopitelně parádní stabilitu toho, co budete chtít dělat, jako ať už budete chtít vařit, ohřívat cokoliv takového, tak to je mnohem stabilnější než tohle. Zároveň to můžete úplně v pohodě položit třeba na nějaký sníh nebo něco takového, tím, že je to stabilnější, tak to tam zůstane. Za mě paráda. Mám tady takovouhle 100 gramovou nádobku, tu k tomu nedostanete, máte k tomu tohle, to si vždycky musíte koupit, to nám bohužel k tomu nedávají. Nicméně já ji můžu klidně zacvaknout také do té trojnožky. Jak jsem sliboval, je to opravdu velmi stabilní a můžu si vzít vlastně do ruky ten hořák a ten si můžu našroubovat. Hořák je udělaný z titanu, což pochopitelně ho velice odlehčuje, a když máte také složený, tak je opravdu velice malý. Potom ho jenom vezmu a takhle naprosto jednoduchým pohybem, ukážeme si to ještě jednou, ho rozdělám. Naprostá paráda, zároveň tady mám vlastně vybrání, který mi přímo sedne na ten hrnec. Díky tomu je to zase stabilnější, mnohem lepší. Ten hořák byl opravdu hodně zredukovaný. Nemáme tady žádný křesadlo nebo takový ten automatický start a tak dále. Vždycky k tomu musíte mít nějaký zapalovač, já tady mám svůj od Klogíru. Nicméně díky tomu je to právě malý, kompaktní a lehký, což je v tomto případě velmi důležitý. Takže to můžeme úplně v pohodě našroubovat na tu nádobku. A můžeme si na to klidně takhle umístit ten rendlík, abychom vlastně viděli, jak ta sada kompletně celá vypadá
dohromady, jak jsem říkal, až vlastně na tu nádobku toho plynu, na tu kartuši. Tak, v tomhle stavu to má tady objem, dejme tomu nějakých 800 ml a díky tomu, že tady máme takzvaný flux ring, což vlastně je rozvod tepla podnětý nádoby, tak se nám dokáže těch 800 ml, nebo ten litr, dejme tomu, ohřát za nějaký 2,5 minuty, což si myslím, že je naprostá paráda a zároveň to nesežere tolik plynu, jelikož ten rozvod tepla je tady samozřejmě mnohem lepší. Tady máme takový zohýbaný plech, který zachytává to teplo, který se šíří do stran a dokáže tím vyhřívat vlastně tu nádobku kompletně na celém dnu. Takže vlastně nemusíte se vůbec bát, že by se vám to připalovalo na středu, protože by to vlastně cílilo jenom na střed, ale krásně se nám to rozlije do stran a díky tomu vy potom budete mít mnohem rovnoměrnější ohřívání, takže rychlejší, stabilnější a spolehlivější ohřívání, ať už budete kdekoliv. Zároveň, když to pak vlastně takhle položíte na to, tak zjistíte, že ačkoliv je to není to stále 100% chrání proti větru ze stran, tak pochopitelně to máme i trošku líp chráněný než ostatní řešení, což se mi vždycky líbí. Ještě dřív, než to zapálíme a jenom si to ukážeme, jak to vlastně hoří, tak si řekneme jednu základní věc. Uvnitř je udělaný speciální povrch, na který se nepřechytne žádný jídlo, nic takového. Vždycky musíte používat plastový, silikonový příbory. Nikdy se vevnitř nesmí škrábnout žádným plechem, žádným kovem, ničím takovým, jakož byste to poničili a potom by to samozřejmě už nefungovalo tak dobře. Zároveň tohle není dělaný na vaření typu udělám si v tom míchaný vajíčka nebo něco podobného. Opravdu je to na ohřev polívky, ohřev vody, něco takového, klidně, naprosto bez problému, ale nemůžete si v tom rendliku udělat třeba, jak říkám, míchaný vajíčka nebo omeletu nebo něco takového, jelikož to na to není úplně stavěné. To je potřeba myslet. Samozřejmě můžete, nicméně Jetboil to pochopitelně nedoporučuje, poškodíte si záruku a budete mít smůlu. Během toho, co jsem vám tady povídal, tak jsem se to naplnil vodou, takhle se to tady natočím, abyste mi věřili, že to je opravdu plný, tak uděláme takový malinký testík, tamhle jste vy a tady jsem já, takže jenom abyste mi věřili, že to je vlastně kompletně plný a my si teď změříme čas, za jakou dobu se nám to pohřeje. Takže já to zapálím. Už nám to hoří. Mimochodem, krása. Mimochodem, ten jejich systém toho přidávání a ubírání je za mě mnohem lepší, než který jsem viděl jinde. Vy vlastně máte zhruba, dejme tomu, 1,5 otáčky, něco takového, mezi plným a polovičním nebo prázdným chodem, takže si můžete vlastně zhruba tak nějak řídit to, jak moc to půjde. Mimochodem, ještě na tom rendlíku máte tady takhle pěkně ze strany, potom 500 ml a tak dále, hezky to odstupňovaný, abyste věděli. A je tady i pár takových bezpečnostních upozornění, návod na to, jakým to máte vlastně skládat. Nicméně já to tady pokládám a zapínám stopky, abychom věděli, jak zhruba dlouho to bude trvat. Dělám to tady bez střihu, maximálně to trošku zrychlím, nicméně my vlastně potřebujeme vidět, jestli to opravdu dokáže ohřát tu vodu za těch indikovaných, dejme tomu 2,5 minuty, což si myslím, že je opravdu super výkon. Ještě vám to takhle jenom natočím, abyste viděli, jak se tady krásně hřeje, hezky takhle zblízka a jak je vidět, dole už se nám dělají pomaličku bublinky, nicméně to bude ještě chvilku trvat. Tak, společnost Jetboil nám o tomhle svým novým produktu, o téhle novince, která se vlastně jmenuje Stash, říká, že to je vlastně nejlehčí takováhle sada, kterou zatím udělali. Tomu upřímně docela věřím, mám od nich teda sice nějaké další věci na testování, ale věřím, že tohle opravdu tím, jak to vidím vlastně na první pohled a tím, jakým způsobem to je udělané, jak to vlastně funguje, jak je to odlehčený, jak jsem říkal, máme tady žádný takový to křesadlo, který nám to samo zapne. Zároveň tady máme úplně standardní ventil, který počítá vlastně jenom s tou 1,5 obrátkou nebo 1 obrátkou. A nemáme ten 4obrátkový, který mám mimochodem tady. A ten se podíváme za chvilku, pro vás tedy možná jiný den, nicméně za chvíličku to budeme točit, tak je to vlastně opravdu takový hodně minimalistický, což si myslím, že tak nějak doprovází vlastně ten dnešní způsob toho cestování, protože máme opravdu takový ty typy trekkingu, kdy máte úplně minimum věcí s sebou, zároveň turistika, všechno se omezuje, všechno se odlehčuje, jelikož je to opravdu zbytečný nějakým způsobem se tady spát do nějakých velkých hmotností. To už máme za sebou, dneska ty materiály jsou někde jinde, máme tady titan, máme uhlíkový vlákno, podobné věci. Jsme schopni dělat konstrukce tak, aby byly odlehčený a stále dobře fungovaly, což je velice důležitý, takže tady nemusíme se vždycky spolíhat na to, aby nějakým způsobem se cílilo na vysokou hmotnost.
vždycky je to lepší, lehčí. Už nám tady jdou nějaký bublinky, malinko to kouří, to nejspíš vidíte, nicméně ještě jsem zapomněl říct, že tady je zhruba nějakých 5 až 6 stupňů a trošku fouká vítr, takže nám to asi bude maličko ovlivňovat ten výkon. Pochopitelně ty jejich testy budou nejspíš v laboratorních podmínkách, tedy v nějakých ideálních podmínkách, ale to se dozvíme za chviličku. Už nám to od spoda bublá, kouří a máme tady čas nějaký 2 minuty a 20 vteřin. Takže každou chvilkou by to mělo začít se vařit. Uvidíme. Už nám to bublá od spoda, jsme nějaký 3 minuty a 20 vteřin. No, něco mi říká, že to bude opravdu v jejich ideálních podmínkách, protože ačkoliv to už od spoda bublá, takže se blížíme do finiše, jsme na nějakých 5,5 minutách, což z 2,5 minut je relativně dost velký rozdíl, takže asi si to budeme muset zkusit ještě v létě, jak říkám, 5 stupňů venku, maličko nám fouká a už jim to rozhodilo jejich výkon. Nicméně viděl jsem test, kde dělali 400 ml vody, zhruba, dejme tomu půlku, který je toho z toho, tyhle nádržky a bylo to zhruba za 1,5 minuty, ale bylo krásný léto, venku třeba 30 stupňů, takže tady pochopitelně je ten výkon maličko jinak. Ale co je důležitý, takže nakonec toho bodu dosáhneme, protože například, když jste někde vysoko v horách, jdete třeba na nějaký 6, 7, 8 tisícovky, tak nahoře už ani nedosáhnete bodu, takže můžeme být rádi, že jsme aspoň tady, kde to můžeme dosáhnout. Tak, a už nám to jede 7 minut, 30 vteřin a vlastně po téhle době jsme dokázali dosáhnout varu. Takže jak je vidět, tak dejme tomu ne úplně ideální podmínky, voda, která má tak 4 stupně, jakož jsem ji tady nabral v potoce, do toho potom nějaký ty špatný nebo horší povětrnostní podmínky a nízké teploty nám zaručil, že se nám vlastně prodloužil ten čas, dejme tomu až trojnásobně. Asi si to zkusíme v létě, protože mě opravdu zajímá, jakým způsobem to bude fungovat a jestli dosáhneme těch slibovaných 2,5 minut. Nicméně ta kartuše má vydržet na ohřátí 12 litrů vody, což by mělo být super. V případě samozřejmě toho, že to půjde tak, jak má, tedy za 2,5 minuty. Přátelé, děkuju moc za vaši pozornost, to byl stash od společnosti Jetboil, jak jsem říkal, je to pěkná kombinace takovýhleho rendlíku, dohromady potom s tím hořákem, s tou trojnožkou, kartuši tam nemáte, místo toho tam máte něco podobného, například na čaj, na kafe a tak dál. Mějte se krásně, já se s vámi pro dnešek loučím, kdyby vás zaujal ten produkt, dole v popisku videa máte vždycky odkaz a někdy příště, ahoj.